A my si musíme uvědomit, kdo je ten rival, kdo je ten nepřítel, s kým máme tu čest. Protože to je velmi mocná aliance. Spojuje v sobě prvek ideologický a prvek materiální. Na jedné straně máme něco, co zjednodušeně nazvu jako globální finanční oligarchii, která má prostě zájem na tom, aby ty státy, aby neexistovaly suverénní státy. Nemá zájem na tom, aby někdo prostě reguloval kapitál, aby někdo reguloval ty globální přesuny kapitálu, pracovní síly, zboží a toho všeho. To jsou vlastně, řekněme, ti lidé toho Davosu a Bilderbergu, kteří vlastně z tohohle hlediska nepotřebují národní stát a potřebují naopak se jim hodí, když se mluví o nějaké celoplanetární, celosvětové organizaci hospodářství, protože z toho nejvíce profitují. To znamená, je tady velmi silný ziskový charakter. No a pak je tu ten motiv zleva, který je, řekl bych, nějaký extrémní progresivismus, který vychází také z liberalismu a který dnes můžeme říct, shrnu ho jenom třemi hesly. Klima, gender, migrace. Jo, klima, gender, migrace. To jsou vlastně tři velká témata části západní levice, která touto ideologií vychází vstříc těm, kterým se nehodí ten národní stát. Protože ta finanční oligarchie, tý vadí stát jako regulátor, stát, který má nějaké hranice a dělá autonomní rozhodnutí. Progresivistům vadí národ. Národ jako jednotka, která samozřejmě odkazuje k určité tradici a odkazuje k určitému způsobu jednání, který nezapadá do klimatu, genderu a migrace. Takže tohle je nepřítel. Dělat, aby došlo k té změně nějak. Podívejte, tam jsou dvě věci, řekl bych. Jo. To znamená, já nevidím úplně světýlko na konci tunelu. A vlastně očekávám, že v určité chvíli dojde ke změně, ale ani se na to moc netěším, protože to bude určitý krizový moment. Jo. Tam já myslím, že totiž většina české společnosti si zatím vlastně žije poměrně spokojeně. A říká si, že si může dovolit tu politiku ignorovat. Že je to vlastně může nezajímat. Že si mohu dovolit, aby je to nezajímalo. Já si myslím, že spousta lidí vůbec o česko-americké smlouvě ani neslyšela. Nebo o tom slyšela a nechala to prostě jedním uchem to prošlo, druhým uchem to vyšlo a vůbec je to nezajímalo. A v okamžiku, kdy ten systém dojde prostě do skutečné krize, a myslím si, že je to nevyhnutelné, tak se lidi začnou zajímat, protože najednou zjistí, že přicházejí o základní věci. Nejenom, že přicházejí o zaměstnání, nebo že v tom zaměstnání už dostávají peníze, které jim nestačí na základní přežití, ale prostě řada dalších věcí, že prostě ta represe ze strany potlačování svobody projevu a taková ta ideologická převýchova, kterou dělají hlavní média. Prostě všechno se to z určité chvíli stane nesnesitelným a pak se dají do pohybu. Ale tam ještě nejsme. V této fázi ještě nejsme, protože samozřejmě naši posluchači si to uvědomují, ale naši posluchači představují velmi malou menšinu té společnosti. Velmi malou menšinu. A není tu ještě ta kritická masa na tu změnu. A já si myslím, že to přijde a bude to bolestivé, takže ani nemůžu říct, že bych se na to nějak těšil. Jo? Že to, ani bych nemluvil o světelku na konci tunelu, protože to znamená spíš jako, že tím tunelem se řítíme a bude to dopad na dno tunelu, jo? Asi tak. A pak je, myslím, důležité si uvědomit jednu věc a tam se snažím trochu s tím spolkem Svatopluk, který jsme s Ilonou Švihlíkovou a Michalem Semínem založili, tak v tom spolku Svatopluk se snažíme prostě pěstovat určitý způsob politického uvažování, který říká, že pro lidi, kteří se chápou jako konzervativci, kteří se chápou jako pravicoví, tak ten vůči němuž by se potřebovali vymezovat, není nutně na levici. Jo. Ale je to ten, který představuje ten liberální progresivistický střed. A to samý pro levičáky. Lidé, kteří pro něž je důležitá sociální spravedlnost, aby v té společnosti byly spravedlivě rozděleny zdroje a příjmy, tak jejich největším nepřítelem není ten pravičák, konzervativec, ale opět ten liberální progresivistický centrista. Jo? To znamená, pro konzervativce by neměl být nepřítel Pepa Skála, ale spíš Petr Fiala. Jo?
když bych to takhle jako nějakým způsobem personifikoval. A naopak, jo, takže to myslím, že je důležitý pěstovat tenhle ten způsob myšlení a pak se samozřejmě snadněji budou vytvářet aliance, ta pravolevá aliance, která půjde proti tomu liberálně progresivistickému establishmentu, ale musí nazrát situace a v téhle situaci zatím ještě nejsme, takže já o těch příštích voleb ani o těch evropských, krajských a parlamentních vlastně nic zásadnějšího v tomto ohledu nečekám. Já čekám, že ta hrůza, teda, kterou představuje současná Fialová vláda, skončí a že to bude trochu lepší, ale zásadní obrat k lepšímu zatím nečekám.